Obsadili jsme tady polní cestu veškerou možnou technikou. A tamhle má jít to maso, tak doufám, že tam bude aspoň šelf. Ajaj. Co pak? Ukaž, co se nám tady splodilo. Pardon. Mhm. Hezky. To nejlepší jde přímo na nás. Jo. No, to takhle. Hele. Teď to tam začalo blízkat, ale strašně. Ani trigger se nestačí divit. Se mi líbí, jak to všechno bliká. Ta rikoch, trigger, tam nastavený další dva. Pojď. A musím vyměnit zadní kry. Ale bez sebou, už to bude nastavený. Jo. Tak co se děje? Pičo. Masakr. Vyfoď tenhle. Hele, tak skupinovou. Nevím, jestli tohleto je masakr z Michala Předáko. Ale. Jestli tohle nespojím, tak se naseru. Krávo. Hele, ale začíná se to zelenat pod tím. Ale jak? Jsme v prdeli, podle mě. Ty vole, to je taková nádhera. Kamaráde. Já jsem právě z toho přijet a nemusím tam být. Aha.